Dnešním hostem u kulatého stolu je Luděk Serin, hodinář, zlatník a také tvůrce nejdražších u nás vyrobených náramkových hodinek. Dobrý den. Dobrý den. Kromě toho, jak jsem vás představil, tak vy jste také kandidát do nejprestižnějšího klubu výrobců hodinek. Je to tak? Ano. A to jste kandidát od roku 2019. To je klub, kde je, myslím, jenom 27 nebo 29 členů. Tak. A tam... 7 kandidátů. Tak. Jak se můžete stát tím členem vlastně z toho kandidáta? Úplně na začátek ještě bych se vrátil k té myšlence těch nejdražších hodinek v České republice. Zarážíte na informaci z roku 2012, která už jako dávno není aktuální. A ty hodinky v té době byly nejdražší, ale dneska už ten projekt, se kterým jsem se právě prezentoval na Bazilej a dostal jsem se právě do téhle prestižní skupiny, tak ten už je, ten je mnohem, mnohem dražší. Ale to už nebylo ventilováno jakoby nejdražší hodinky. Takže to jenom tak na úvod. Ale pořád jste výrobce těch nejdražších. To byl jeden kus, který byl vyrobený v tom roce 2012 a dneska už vyrábí mnohem dražší hodinky v podstatě. Takže takhle. Ale vy je vyrábíte, takže pořád jste jako výrobce těch u nás nejdražších hodinek. Dá se to tak říct. Co tenhle ten klub, co to vlastně vůbec znamená takhle pro člověka, když tam dostane? V podstatě obrovskou prestiž. Je to uznání za to, že to, co děláte, neděláte úplně špatně a že to právo vůbec mít tenhle ten přídomek jako člen AHCI nebo v mém případě zatím kandidát AHCI, tak je to vlastně v té hodinařině pro mě asi to ten nejvyšší bod, no, který se vůbec dá dosáhnout, protože nic vyššího nevím o tom, že by něco takového bylo. A jak se z toho kandidáta můžete stát tím členem, protože vlastně už jsou to 2 roky, co jste tím kandidátem? Tak v okamžiku, když dostanete možnost stát se kandidátem a když jste vlastně přijat do té skupiny na pozici kandidáta, tak máte 2 až 3 roky podle toho, jaká je situace, jak vlastně pracujete, co děláte, kde jste v jakési zkušební době, kde vy v podstatě obhájíte tu svoji práci, to svoje dílo, aby to nebyl jen takový výstřel, když se vám něco povedlo, ale víc už jako toho nezvládnete. Takže na základě toho, co děláte dál, ty další 2 až 3 roky, tak se dostáváte, zase procházíte hlasováním a v případě, že vás většina schválí jako člena, tak se stanete členem. Já jsem viděl, že členové i vlastně ty kandidáti jsou jenom muži. Je vlastně hodinářství obor jenom pro muže, nebo znáte i nějakou dobrou hodinářku? A to určitě ne. Je to pár let zpátky, kdy Eva Lube, žena, která vymyslela velice, velice zajímavé hodinky, tak byla na pozici kandidáta a nakonec strany prošla do toho druhého kola. Tak ale ty dveře tam jsou otevřené pro ženy. To není jako tím, že by to byla ryze mužská záležitost. Dávají vám nějak během těch let, co jste jako kandidát, vědět, že jste prošel? A nebo to je tak, že prostě vy víte, že jste na kandidátce a oni si tak nějak jako za zavřenými dveřmi hodnotí vaši práci a pak vám řeknou buď ano, prošel jste, nebo neprošel jste? No, v rámci vlastně akademie všichni osoby vědí, kdo co dělá, tak samozřejmě si říkáme navzájem, co kdo udělal, vidíme to i z veřejných věcí, Instagramu a tak dál, kde jsme v podstatě všichni propojení. Takže když někdo udělá něco nového a pochlubí se tím pochopitelně veřejnosti, tak samozřejmě ta informace se dostane i mezi členy a kandidáty a HCI. Platí u vás pořád ten slogan One Man Company, že si všechno děláte sám? One Man Company, to byla šílenost, no, která už teda začíná být překonaná, ale na těch základních kusech, na tom prototypingu a na té výrobě těch originálů to pořád platí. Vy jste i říkal v jiném rozhovoru, že plánujete výrobu hodinek sériovou, která už nebude mít vlastně to logo LS, že to bude spíš nějaký sportovnější typ. Jak to s tím vypadá? No dobře, děkuju. V podstatě cíl byl daný. Vím, co chci a zatím jdu a postupuju tak, aby to všechno klapalo, tak, aby to všechno fungovalo. Takže ano, přecházíme do té fáze, že začneme vyrábět sériové hodinky. Ten princip v podstatě je takový, že já vyvíjím a vymýšlím ty originály, vyrábím je v limitované edici pod vlastní značkou, pod tím svým logem. A v okamžiku, kdy uznám za vhodný, tak to překlopím do té sériové výroby, kde už to bude právě pod tou lehce jinou značkou, ale bude to pořád dozorovaný mnou. A tam už budou vznikat série. Takže předpokládám, že buď si najmete nějaký zaměstnance, nebo máte najatý nějaký zaměstnance, případně nějakou externí firmu, která by vás to dělat. Bude to dělat moje firma. Proč
Nebo takhle, kdybyste to vyráběl pod stejnou značkou LS, Luděk Serin, myslíte si, že by pak ty unikáty, ty hodinky, které děláte, ty elegantní, ztratili takový jméno, nebo ztratila by ta značka takovou prestiž, kdyby pak se vytvořilo něco jako sériového pod stejným jménem? To logo LS, které je na těch hodinkách, vždycky tak je zavazující. Znamená to, že ty hodinky jsem vyrobil já svýma rukama. A v okamžiku, kdybych chtěl dělat velkou sérii nebo větší sérii desítek kusů, tak v podstatě je nemožný to celý zvládnout. Udělat to sám. Takže tím, že tady 10 let buduju značku LS, která je pod tímhletím jako na tomhletom v podstatě postavená, tak nedává smysl přecházet ze značkou LS pod sériovou výrobu, ať už takovou či onakou. Takže pro toto rozdělení, proto zůstane LS, což budu já, to jsou hodinky, které projdou těma rukama, které budou vyrobený mnou. A potom hodinky, které jsem vymyslel, které produkuju, ale které už nejsou vyrobený plně mnou. Vaše hodinky se prodávají za 100 tisíce nebo i miliony. Kdo jsou vaši zákazníci? Jsou to většinou Češi nebo spíš cizinci? Ta klientela je v současné době ryze česká. Jsou to pouze čeští zákazníci, kteří vědí, co chtějí, kteří chtějí něco jiného, než se dá normálně běžně koupit. Chtějí nějaký originál, protože jak jsem to pochopil, tak přijdou za váma a vy společně ty hodinky vytváříte. Oni řeknou nějakou jako představu, nebo jak by chtěli, aby vypadaly? Tak, to je, tím je to vlastně, na tom je to v podstatě postavený. Když budete chtít hodinky, můžete si koupit jakýkoliv skvělý hodinky na světě, kterých je opravdu hodně a jsou jako špičkový. A nebo přijdete za mnou a já vám ukážu, co dokážu, co jsem schopný pro vás udělat. V podstatě vám otevřu dveře v tom, že vy najednou zjistíte, co všechno v těch hodinkách se dá vyrobit, co se dá vymyslet. A v okamžiku, kdy vy máte vlastně ty otevřené dveře a vidíte to všechno, co se dá udělat, tak na základě těchto informací vy se rozhodnete, co vlastně, jak by vlastně ty vaše hodinky měly vypadat. Ono to bez toho dost dobře nejde, protože ano, je samozřejmě spoustu lidí, kteří vědí o hodinkách spoustu věcí a jsou našlapaní někdy víc obecnýma informacema, někdy i těma techničtějšíma a tak dále a tak dále. Ale pořád to není o tom, že neví, co dělám já. Takže tohle je jakýsi základ, jo? Kdy ta přidaná hodnota, říkám přidaná hodnota, již v podstatě to je přidaná hodnota, ta myšlenka toho zákazníka, která potom se v těch hodinkách obtiskne, tak to je vlastně ten příběh, který se tvoří. Ty hodinky nevzniknou bez toho zákazníka. Já je nevytvořím jenom tak, že si sednu a že nezačnu něco vymýšlet a že něco udělám. Tím, že ten zákazník do toho vloží nějakou tu svoji invenci, nějakou svoji myšlenku, byť malou, menší, někdy větší, tak ty hodinky získávají vlastně ten svůj příběh a tím jsou potom unikátní. Když jsou takhle ty hodinky unikátní a vázaný na toho majitele, který si je nechá vyrobit, je vůbec možný pak takovýhle hodinky prodat někomu dalšímu? Nebo jsou vůbec prodejny takovýhle hodinky? No, já myslím, že určitě. Protože pořád je tam to logo. No a zase tam nebude ten příběh. Plácnu, kdybych já si teď koupil hodinky, které někdo bude někde prodávat na internetu, že se nechá od vás vyrobit a už třeba je nechce, tak pro mě nebudou mít ten význam. A říkám si, že ano, budu mít drahé hodinky, kvalitní, ale nebude tam to podle mě kvůli čemu se chodí lidi za váma. Mm-hmm. Rozumím. Když si vezmete jedny z prvních hodinek, který jsem dělal a který jsem vyrobil, tak to bylo v době, kdy mě nikdo neznal. Nikdo nevěděl o tom, že jsem, že někdo někde v Mohelnici, kdo vyrábí hodinky, buď takový či onaký. Ale už tehdy tam to LS bylo. A dneska po 13 letech se bavíme o tom, že ano, je tady nějaká skupina nějakých 37 lidí, dejme tomu, na světě a ten člověk do nich patří. Tak už ta hodnota toho loga v těch prvních hodinkách podle mě bude trošičku jiná. Už to bude mít malinko jinačí charakter, vůbec ty hodinky jako takový. A tohle si myslím, že je vlastně ta hodnota, která se potom přidává, která vlastně potom je prodejná. Já jsem našel dokonce na internetu jeden inzerát, kde se prodávaly vaše hodinky, ty slavné asi pro pana Karla, v přepočtu za 6 milionů korun, 200 tisíc liber. Je to možný, nebo to byl nějaký falešný inzerát? Je ta cena, jsem si říkal, ta odpovídá tomu, že by to byl opravdu ty reálné hodinky, ale říkal jsem si, jestli je to možný, že by pan Karel prodával tyhle hodinky. Určitě.
Byla to Anglie? Bylo to jo, z Anglie? Jo, no, bylo. No. Anglie, v Anglii je The Limited Edition, je to jediná. Je to s tím člověkem osobně se známe, poznali jsme se tenkrát v Bazileji. A mimochodem jeho rodina pochází z Prahy. Jo, jeho příjmení je Tomáer, takže jeho rodina vlastně tady taky něco znamená. Dneska funguje v Londýně. Má tuhletu značku a prodávají úzce specializované limitované hodinky. A to, co jste viděl, tak to je ano, samozřejmě Car Rotation, to jsou hodinky, které jsou dneska fyzicky vyrobené. Je tam fotka těch jediných. A funguje to tak, že v okamžiku, kdyby o ně projevíte zájem, tak vám budou vyrobený. Jo, ale není to tak, že by jich někde leželo 10 a čekalo se na prodej. To v žádném případě. Jo. Ale i když se bude vyrábět Karel znovu, když bych vyráběl Car Rotation číslo 1, protože ty, co existují, jsou 0-0, tak budu chtít, aby ten zákazník mi řekl, co do nich jako chce něco navíc. Protože tím, že já ty hodinky nebudu vyrábět z dílů, které už jsou vyrobené, ale z dílů, které teprve budu vyrábět, tak já jsem schopný modifikovat je tak, aby odpovídali potřebám toho rotičního člověka jako v rámci toho příběhu. Tohle je teda asi jedna možnost, jak najít kupce. Jaký jsou jiné způsoby marketingu pro vás, když vyrábíte takto unikátní a drahé hodinky? Tenhle ten typ marketingu je pro mě taková zkouška. Já jsem nikdy marketing nedělal. Nikdy jsem nedělal nikde reklamy. A i když dostávám spoustu nabídek z časopisů, pojďme spolupracovat, a teď se omlouvám těm časopisům, oni to myslí samozřejmě dobře. Pojďme spolupracovat, kupte si od nás prostor, kdy my vám za cenu desítek tisíc zaplatíme jednu stránku, tři stránky, 10 stránek, nebo to jedno. Tak pro mě to vlastně není marketing. To, že někde něco dám do časopisu a zaplatím za to, očekávám něco zpět a ono to nemusí přijít. Jo. A nebo může, tohle to neumím, proto to nedělám. Dělám jenom to, co umím. Jo. Takže jde to pomalejc, ty lidé si musí říct o tom, co dělám, jak to dělám a potom přicházejí spíš jako z pusy do ucha, než časopisu. Už kolega zmiňoval Car Rotation, ten unikátní stroj, na kterém jste tuším pracoval 2 roky na těch hodinkách, tak jsou ještě nějaké jiné možnosti toho, jak vytvořit unikátní stroj, kromě toho za běžného, co je asi nejčastější, že nějak prostě běží nějaký mechanický stroj, pak byste vytvořil ten, který tam celý rotuje, tak máte v hlavě už nějaký další nápady, jak by to mohlo fungovat, případně jestli máte ještě něco dalšího takového už vyrobeného? Car Rotation, vlastně celý ten projekt, to je přesně ukázka toho, jak chci, aby to fungovalo. Jo, protože na začátku tohohle projektu za mnou přišel Karel, můj zákazník, který už hodinky má, a který přišel s myšlenkou, a co kdyby se to v těch hodinkách tak jako nějak celý točilo. Na telefon, nevěděl jsem, jak to myslí. Nicméně v hlavě mi začal jsem vytvářet ten stroj v hlavě, jak by to asi mohlo vypadat, jak by to mohlo být a udělal jsem první návrhy, druhý návrhy, potom vůbec, jestli je to proveditelný, jestli to vůbec může fungovat, jestli celá ta věc jako může být. Ale tím chci vlastně říct, že na začátku téhle myšlenky byl někdo. Že tam byl ten Karel, který přišel a ten příběh vlastně odstartoval. Jo. Já jsem v průběhu toho projektu do něj chtěl dát co nejvíc. Já jsem chtěl tam udělat co nejvíc mechanických komplikací, co nejvíc mechanických zbytečností, které v těch hodinkách dělají tu přidanou hodnotu. A to se myslím povedlo úplně, úplně krásně a dostali jsme se s tím až do akademie, což je úžasný. A ta otázka, jako co dál, tak v momentě, kdy mám patent, nebo kdy je něco, co nemá nikdo jiný a co v podstatě je vymýšlený úplně od začátku, tak dneska nemám ambice jako vymýšlet něco úplně novýho, diametrálně odlišného. Jo, je to o tom, myslím si, že není vyčerpaný ten nápad, který tam je, tak není vyčerpaný. Je tam ještě spoustu modifikací, spoustu věcí, které se tam dají udělat, které se dají objevit, které se dají upravit. Takže to, že dneska je ten rotační stroj, tak to je základ, to je jakýsi start, od kterého teďka chci jít dál. Když se podívám na vaše hodinky, tak mi přijde tam
opravdu velký vývoj. Zpočátku byly obdélníkový, taky jednodušší, teďka jsou kulatý, širší, extravagantní. Jaký se líbí vám osobně hodinky? Jsou to ty, které zrovna vyrábíte, nebo to je spíš na přání klienta, že vyrobíte takovýhle extravagantní? Já jsem začínal na rektangulárech, to byly úplně ty první obdélníčkové hodinky, ale tam je taky vývoj. Jo. To je... Já jsem je dělal, protože se mi ten tvar líbí, ale hlavně nemuselo se na tom soustružit. Ten tvar se dal celý udělat zlatnicky, tak aby nemusel jít nikam do mašiny. Takže já jsem využil tu zlatničinu a udělal jsem ty první pouzdra, ale ty začátky byly jenom o pouzdrařině. Tam se dělali jenom pouzdra na stroje, které už existovaly. Protože ty stroje jsem neuměl. A postupně jsem se pouštěl do strojů a dneska vlastně i vývoj strojů. Takže když se dneska podíváte do toho, co jsem dělal, tak ano, jak vy říkáte správně od začátku, že to vypadalo úplně jinak pochopitelně. Protože na začátku jsem neuměl to, co umím dnes. A opačně, kdybych dneska chtěl vyrobit ty hodinky, které jsem dělal na začátku, tak už bych je taky nedokázal. Jo, protože já to beru a strašně rád to přirovnávám jako k malířství. Prostě dělám hodinky, jako když maluju obraz. Od začátku do konce. Nechci, aby mi do toho nikdo vstupoval, aby mi někdo říkal, co a jak, nebo někdo za mě něco dodělával, aby mi někdo nedokončoval někde krajinky nebo postavičky nebo něco takového. Prostě buď to zvládnu a udělám to já od začátku do konce, nebo se to v průběhu naučím, nebo to prostě nedělám. Ale tím výsledkem by měla být práce jednoho člověka od začátku do konce. Jo? Proto tam je to logo. A když se podíváte na malíře, kteří malovali ve svém raném období a začínali, tak kreslili úplně jinak, než když byli potom známí a vypracovaní. A to je v podstatě úplně to samé. Takže dneska hodinky, které byly dělané před těma 12-13 lety, tak jsou samozřejmě takové, jaký jsou. Já jsem dělal nejlíp, jak jsem to dokázal v té době. To, že dnes už je dokážu úplně jinak a úplně jinak je budu umět za dalších 5-10 let, tak to je pouze ten přirozený vývoj v tom, co říkám. A je to, že se vám ty hodinky musí líbit i, který zrovna vyrobíte? Nebo prostě zákazník přijde, řekne, že má úplně jinou představu, než jaký vkus se líbí vám a vy je vyrobíte i přesto, že se vám třeba nelíbí? Ti zákazníci samozřejmě mají různý nápady a různý myšlenky a různý věci. Je potřeba, aby tam ta myšlenka jeho zůstala. Ale aby korespondovala s tím, co je vůbec reálný a co má nějakou teď to řeknu blbě, nějakou úroveň nebo nějakou, že, co nějak dobře vypadá. Jo? Musí to prostě nějak dobře vypadat. A to kritérium teda bohužel je na mě, takže musí se to líbit mně. Takže nevyrábím hodinky, které by se mi nelíbily, ale musí se líbit primárně zákazníkovi a musí tam být ta moje ruka. Měl bych se za ně nestydět potom. Kde jsou ty hranice, nebo jsou vůbec nějaké hranice, když takhle přijde zákazník za váma s nějakou myšlenkou, anebo plácnu, kdybych přišel já a řeknu, že chci v hodinkách, aby mi tam, nevím, bublala modrá kapalina vedle toho strojku a zároveň, tak jestli je něco takového možného, nebo byste řekl zase, tak nevymýšlej blbosti a zůstaneme u mechanických částí. V tomhletom si myslím, že bublající kapalina nebo něco, jak vy říkáte, ano, se asi dá udělat a v případě, že přijdete a budete mě dostatečně motivovat, tak se do toho pustíme. Jo. Protože ono ve finále o ty peníze jde taky. Jo, protože ono to jinak dělat nejde. Jo. Ale když to vezmeme dobře, ty hodinky, říkal jste miliony, ano, tam ty peníze opravdu jsou, ale když si vezmeme toho Karla, tak to jsou peníze rozprostřené do 2,5 let. A já ten projekt v podstatě mám vždycky udělaný tak, aby na konci toho projektu, abych byl lehce plus, ideálně nula. Zpravidla to bývá lehce mínus. Ale to, co mi zůstane z toho celého projektu, je ten jeden kus, to, co se kolem mě děje, a ten štos těch papírů a dokumentů a těch zkušeností, které jsem z toho získal. Že to je vlastně to, co já z toho získávám. A to je to, co já z toho mám. A to je to, co se teď začíná překlápět do toho, že vlastně já ty složky vezmu a dám je do výroby. Ale už to nebudu vyrábět já. Takže dneska v podstatě mám těchto složek 7-8, řeknu bratru, a vím, že když je předám, takže ta výroba poběží. Zmiňoval jste, že nechcete, aby vám někdo zasahoval do toho
toho produktu těch hodinek. Tak řemínky si necháváte dělat sám, nebo ty kupujete? Obligátně, samozřejmě. Řemeny, skla, některé mechanické díly samozřejmě neuděláte. Jo. Je to nesmysl, že tohle to vždycky nakoupíte, nebo si necháte udělat. Víte, že výroba nějaký součástky, když budete vyrábět ručně, tak vám zabere nějaký čas, nějaký úsilí, ale můžete si ji nechat udělat jednodušším způsobem za zlomek času a tak dále. A to jsou dílčí věci, kdy vy tu součástku, i když potom nakonec máte, tak vy stejně musíte věnovat spoustu času, aby ta součást vypadala a byla funkční tak, jak vy ve finále potřebujete. Jo. Řemínky děláte z kůže luzienského? Nedělám. Tak kupujete tu kůži z luzienského krokodýla, je to tak? To jsem se nikdo dočetl. Je to možný. Já na každý ten řemen používám trošku někoho jiného jako výrobce a někdo používá tyhle ty krokodýly. A jsou tady šikovní, myslím, že dva kluci, kteří to dělají velice hezky. Já právě myslím, jestli nemáte výhradně jenom vlastně tu kůži toho daného krokodýla, že to je někde jako kvalitou třeba jinde. Ne. V tomhle tom nejsem vyhraněný, já v podstatě beru ten řemen, ano, je součástí hodinek, měl by s těma hodinkama korespondovat, to určitě jo, ale nelpím na tom, že to musí být přesně to či ono. Pokud ten zákazník samozřejmě má tenhle ten požadavek, tak určitě, ale pokud ne, tak žeruju kvalitu a aby to hrálo s těma hodinkami. A odmítl jste už někdy zákazníka, který přišel, měl třeba ty daný peníze, tam problém nebyl, ale třeba představa vůbec nekorespondovala s tím, jaký hodinky děláte, a nebo je chtěl jenom jako investici a vůbec neměl k tomu žádný vztah? Ne. A stává se to, že k vám zrovna chodí ty zákazníci, kteří řeknou, mně to je jedno, jak ty hodinky budou vypadat, hlavně, aby měli co největší cenu a za pár let jsem je prodal daleko víc. Jsou zákazníci tohohle typu, ale abych pravdu řekl, ve finále, když potom už se o tom bavíme jako do hloubky, o tom, jak by ten projekt, jak by celý ty hodinky měly vypadat, tak ten člověk většinou si uvědomí, že to vlastně to není to, co úplně chce. Jo, tam musí to proběhnout v nějaká symbioza. Prostě musíme si rozumět, musíme vědět, že to chceme. A v okamžiku, kdy on pochopí mě, co já pro něj jsem schopný udělat, tak to potom funguje. Když to nepochopí, tak většinou nemá důvod nebo nemá tu chuť jako v tom pokračovat. A má je potom na běžný denní nošení ty hodinky, když jsou takhle drahý ty zákazníci? Jo, no. Mám zákazníka shodou okolností na stejný model hodinek, co nosím na ruce. Tyhle ty jsou jenom troje. A když jsme dokončovali ty třetí, tak to měly být hodinky, které budou jenom jako na slávu, jenom na parádu, které se budou nosit jenom občas. A já jsem je tak taky dělal, oni byli celé jednoduše, prostě tak, aby nebyly to pracovní hodinky, ale to, že ty hodinky dneska jsou nošený dnes a denně a běhají po stavbách a fungují v tomhletom režimu, tak vždycky akorát vidím telefon, že mi volá a říkám, tak co to bylo dnes. No, ale víš, já jsem s něma to a tohle, tak to pošli, to opravíme, není to problém. A, takže byť ten projekt, ty hodinky měly být původně jako investicí, nebo měly být jako něco krásného, co bylo leženo někde v police, tak ve finále se staly běžným předmětem, běžné funkce. A já jsem rád, protože hodinky by se měly nosit a měly by dělat radost. A co byste to přizpůsobil, kdybyste už od začátku věděl, že to budou pracovní hodinky, co byste tam změnil? A třeba úplně v základu ty hodinky, co dělám, tak je dělám nějakou základní vodotěsnost. To znamená, když si opláchnete ruce, tak ta voda se do nich nedostane. Jo. Dává se tam sklo safírový, ale třeba tenčí. Jo, v okamžiku, kdy vím, že to jsou čistě oblekovky, tak si můžu dovolit tenčí sklo, můžu si dovolit, dejme tomu, nižší tu vodotěsnost, těch 5 atmosfér. V okamžiku, kdybych věděl, že ty hodinky půjdou do tohohle procesu, tak to trošičku upravím. Nicméně pořád se jedná o zlatý hodinky a svým způsobem to zlato je jakoby limitující a nesvědčí to těm hodinkám. Když jsme na začátku zmiňovali, že chcete rozjet tu sériovou výrobu nebo už rozjíždíte výrobu těch sportovních hodinek, tak proč zrovna sportovní? Ne, sportovních ne. Ne. Ale měla to být nějaká sportovní kolekce? Možná, že i sportovní, jo, ale jako nebude to primárně sportovní. Tak, jak jsem říkal, bude to překlopení těch složek, těch projektů, které dneska jsou, tak se překlopí, vezmou se a začnou se vyrábět sériově s jinýma, s lehkýma úpravama. Nicméně, udělat hodinky ve sportovním stylu zase není takový problém, protože v okamžiku, kdy vezmete stroj, který už máte, tak ho pouze zabalíte
vozovkách zabalíte do pouzdra, který vydrží a který bude vypadat jako sportovní a vlastně s tím sportovní hodinky máte. Ten stroj jako takový je vždycky identický. Takže ten stroj může být vlastně úplně stejný jako v těch elegantních? Jo, určitě. Určitě. Je to jako motor v autě, ten vám bude jezdit v takovém nebo v onakém autě, furt se jedná o stejný motor. Mm-hmm. Co je pro vás největší investice při výrobě těch hodinek? Jsou to ty drahý kovy, drahokamy diamanty nebo ty speciální nástroje, které potřebujete na tu výrobu těch unikátních hodinek? To je různý, protože každý hodinky potřebuje něco jiného. Někdy třeba jedný z těch prvních hodinek tam byl nejdelší a nejdražší ten čas vůbec na to přijít, vůbec jako udělat tu první věc. Dnes už vím, jak pracovat s tím, dejme tomu, jak to vlastně postavit ty hodinky, jak je navrhnout, jak je zkonstruovat. Ale třeba v případě Karla tam bylo spoustu naprosto nových věcí, které se museli napřed vyzkoušet. Takže napřed otestovat, jestli vůbec to, co jsem si vymyslel, je reálný, jestli to půjde, jestli funguje to, či ono a tak dále a tak dále. A potom samozřejmě přípravkování. To je nejdražší záležitost nebo největší podíl té práce vytvořit přípravek na to, abyste tu věc udělal perfektně. A smutný je to, že vy ten přípravek uděláte, zabere vám spoustu času, potom vyrobíte ten díl a ten přípravek odchází, protože už ho nebudete potřebovat, dejme tomu. Do okamžiku, než budete ten projekt duplikovat a dělat, dejme tomu, v případě Karla znovu. V případě, že se najde někdo, kdo ho bude chtít. Jo, ale i ten čas musel být započítaný samozřejmě do té výroby toho prvního kusu, protože jinak by nevznikl. Zvládnete vyrábět víc různých hodinek současně? Nebo ty dva roky, co jste vyráběl Karla, tak jste vyráběl jenom tenhle ten daný model? Primárně se zabývám vždycky jedním projektem, že se dělá jeden projekt. Vedle toho samozřejmě jsou různý další drobnosti, ale není to jako, že by se vyráběly dvoje hodinky současně. Jo. Třeba v případě Karla, pardon, že vám do toho skáču, tam to bylo tak, že v jedné fázi jsem Karla vypnul na 3 měsíce a udělal jsem jiný projekt a zase jsem pokračoval po tom Karlovi. Jo, že tam se to takhle odfázovalo, jo, ale dvoje nebo troje zaraz nevyrábím určitě. No mě právě zajímalo, jestli trochu by nemuselo panovi Karlovi vadit, že když on přišel s touhletou ideou tohoto strojku, že teď by si je mohl koupit někdo jiný, jestli nepočítal i s nějakou jako unikátností, že bude mít remont? Ne, ty hodinky už jsou unikátní tím, že jsou, tak jak jsou. A tohle byla věc, která se řešila úplně na začátku toho projektu. Bude existovat jenom jeden jediný kus a šluz, anebo budeme vyrábět dál nějakou edici. Klidně vyrábějme, já chci jedničky, chci, aby to vypadalo tak, jak to vypadat má. Jo? Takováhle byla domluva, takhle to vlastně je. A i když teďka ten Karel existuje a ten Karel funguje, tak já už dneska mám vyprojektovaný spoustu drobných detailů, který by se na tom původním dali vylepšit, takže v okamžiku, kdybych dneska měl vyrábět druhýho, tak ho udělám malinko jinak. Některé součástky, některé díly budou malinko jiný, budou vylepšený v jakési verzi 2. Takže ani tak by nebyly stejné ty hodinky. Sdílel jste takhle svůj progres během toho procesu výroby, ať už to byl Karl Rotation nebo jakýkoliv jiný strojek, se světem, nebo jste si to jako tak schovával pro sebe, aby vám to náhodou někdo třeba neukradl? Ten Karel, no, tam je to těžký, no, protože já jsem vůbec nevěděl, jestli ten Karel bude fungovat. Jo, tam to bylo tak, že vy vezmete projekt, který si vymyslíte, který má, v hlavě vám funguje, v hlavě myslíte, že to bude fungovat. A mělo by to fungovat, ale vůbec nevíte, jestli to tak bude v reálu. Takže v okamžiku, kdy vy potřebujete nějakým způsobem pomoct, tak se nechcete na nikoho jako obracet, jo? Protože jako nevíte, jako je to vůbec reálný, bude to vůbec, bude to fungovat, nebude to fungovat. Jo? Takže nezdílel jsem to absolutně s nikým. Jo, všechno jsem tam řešil sám, potřeboval jsem tam nějakou dobu pomoc fyzikou, protože mi tam se strašně ztrácela energie, vůbec jsem netušil kde. A asi po 2 měsících nebo po měsíci a půl nebo po jak dlouhé době, tak jsem na to přišel. Jo, prostě tady takže ani s tou fyzikou jste se neradil s nikým? Nebo?
Ne, neradil, nakonec ne. Nakonec prostě jsem to rozlousknul. Mě napadlo jako první právě, protože už logicky jako z principu věci, že když se otáčí celý ten strojek, tak automaticky jako je asi potřeba víc energie, než když se otáčí jenom nějaký ty součástky v něm. Takže právě proto asi nějaká jako pružinka, že, která to normálně pohání, tak musí být už jako automaticky nějak silnější, protože točí vlastně mnohem těžší věcí. To jo, to samozřejmě ano, to uvažujete správně a takhle to vlastně je, ale u běžných hodinek vám přichází energie z bodu A do bodu B a nic mezi tím není. Ale u Karla je to tak, že vám jde energie z bodu A do bodu B, tam se vám dělí, odchází do bodu C, do bodu E a musí pokračovat do bodu F. A v tomto okamžiku vy máte problém, protože vy musíte všechny tyhle ty větve nakrmit stejným množstvím energie, aby vám to vůbec fungovalo. Jo. A tam potom už začíná jít do tuhýho, protože to musíte správně rozklíčovat a správně celý nastavit, aby to bylo tak, jak to být má. Takže ono, když byste to vzali z toho hodinářského hlediska, tak hodinářský je to strašný nesmysl. Jo. Protože je to jiný, je to úplně jinak postavený. Když to vezmete, tak když si vezmete hodinářské pravidla nějaký, tak jak jsou napsané, tak jak jsou udělané, tak jak se jim všichni nebo většina hodinářů světových drží, tak ty hodinky jsou strašně podobné. Je to jako s aerodynamikou auta. Když chcete, aby ty hodinky dobře chodily, tak je to jako mít co nejnižší aerodynamiku. Takže vy musíte podlehnout nějakým zákonům, aby to všechno bylo, aby to bylo všechno jako OK. Ale vyleze vám z toho auto, který je strašně podobný tomu vedlejšímu. No proč? No protože máte stejně koeficient tření, že? Nebo chcete to mít stejně. A tohle je vlastně, ten Karel, to je vlastně takový G-čkový Mercedes. To je prostě krabice, která vůbec ironikou tam to kašle, prostě vypadá tak, jak vypadá. Ale proto může být tak unikátní, proto může být tak jiný. Protože na to všechno to neřeší. V podstatě neřeší tu aerodynamiku, ale proto může vypadat tak, jak vypadá. Starý auta, co byly, tak byly nádherný, protože to neřešili. Protože prostě se řešilo to, aby to auto bylo hezký. A ne aby bylo aerodynamický. Takže takhle to nějak asi vidím. No. A v jakou chvíli zjistíte, že to teda půjde? Je to, když si uděláte tu simulaci na počítači, nebo ten 3D model z 3D tiskárny, nebo až když ve chvíli už je to v tom malém poutře? Kdy je ta chvíle, když si řeknete, tak jo, půjde to? Co předáváte tomu zákazníkovi? Model v počítači? Takže až to máte hotový, až to teprve funguje, až to celý běží, tak teprve potom zjistíte, jo, funguje to. Ten počítač, to, že vám to funguje v počítači, neznamená vůbec nic. To, že vám funguje model, je nějaký dílčí jako věc, jakože dobře, ale furt to nejsou ty koneční hodinky. Takže se to stává, že na počítači to vypadá, že to všechno bude v pohodě, v tom velkém modelu taky a pak. Proto se dělají ty testy, proto se to musí všechno zkoušet, proto to musí být všechno otestovaný. A největší zkoušku je praxe, že jo. V okamžiku, kdy vy ty hodinky vyrábíte nějaký ten rok a máte nějakých x tisíc kusů vyrobených, potom zjistíte vlastně, kde ještě máte mezery, kdy ještě můžete ty hodinky vylepšit a kdy ještě můžete dělat lepší. Je ještě někdo v České republice, kdo takhle vyrábí hodinky stejně jako vy? Jsou tady kluci, kteří dělají hodinky, určitě. Jo. Nevím, jestli takovým způsobem jako já, ale vyrábějí. Já jsem někde čet, že vaše první hodinky, co jste kdy měl, byly Primky. No určitě, a kdo ne? No, vy už možná ne, ale my jsme všichni měli Primky. Já jsem teda nějaký Primky, samozřejmě ještě mám, jo, takže určitě Primky. Já jsem měl první Citizeny. To byly první, co jsem No, měl. Tak vidíte, to už byla jiná liga. To už byla jiná doba. A moje poslední hodinky jsou teď Primky, které jsem si koupil, takže... Jo, spoustu lidí se k tomu vrací zase. Prostě ta věc je hezká, má to historii a funguje to. Je to takový srdcařský. Jo. Ty moje hodinky, vlastně ty, co vycházejí, tak ty vycházejí taky z Primek. Jo. Takže vlastně ty základní věci jsou převzatý z Primek a ta architektura toho stroje je moje. Jo, a to postupně jako přechází dál a dál. Jak vy se díváte na ten vlastně souboj, nebo že jsou ty dvě značky Prim, jedna ta teda originální, co by měla mít pořád výrobu v České republice, a ta druhá, co taky používá to jméno Prim, ale ta výroba by měla být teďka hlavně teda z asijských zemí. Fakt chcete vědět můj názor. No jasně. Úplně natvrdo. Já do toho nevidím.
Nevím, jak je to udělané, nevím, jak je to právnický. Samozřejmě právně se budou chtít obě dvě značky budou chtít mít to privilegium, mít to jako jediný. A podle mě tady vznikl problém už někdy kdysi, kdy vlastně vzniklo ve Štemberku, jako kdy komunista vytvořil hodinářskou firmu ve Štemberku, kde se vyráběly budíky. A později vlastně udělal detašovaný pracoviště v Novém Městě nad Metují, kde začal vyrábět hodinky. Jo. A to, jestli mezi sebou měli vyřešený značky, jako komu patří ta značka, to nikdo neví a to je asi dneska předmětem toho sporu. A po revoluci v podstatě Štemberg koupil jeden majitel a druhý majitel zůstal v Novém Městě nad Metují. A odtud je celý problém. Jo. Takže ano, hodinky se historicky vyráběly vždycky v Novém Městě nad Metují. To je jedená věc. Přesto nejdelak. A ten Štemberg v podstatě měl taky značku Prim. Jo, takže použití ty značky vlastně u té druhé společnosti na hodinkách, proč ne? Jako, jo, každý se to bude snažit obhájit. Když vy koupíte značku ze Štemberka a budete se snažit chtít vyrobit hodinky, tak se budete snažit vší silou obhájit to, že to patří vám. Když budete mít Nové Město nad Metují, tak budete dělat to samý za sebe prospěch svojí značky. Jo. A problém je v tom, že to nebylo striktně daný, komu patří to a komu patří ono. Jo? Proto jsou ty pře. Podle mě. Takže asi takhle to vidím. No. Prostě. A měl jste možnost se na to podívat, třeba srovnat kvalitu těch dvou značek? Kvalita těchto dvou značek historicky patří ten vývoj Eltonu, hodinek. Jo? To, že vlastně ta druhá firma vyrábí dneska hodinky z dovezených dílů nebo z dílů, které jsou většinou dovezeny a tady smontovány, byť to tak je nebo není, to nevím, opravdu tomu nerozumím, ale pokud se podívám na stroj, jdeme tomu v těch primkách ne z Nového Města nad Metují, tak je evidentní, odkud ten stroj je. Jo, všichni, kdo tomu rozumí, tak ví, odkud ten stroj se pochází a kde se vyrobil. A jedno, jestli se tam smontoval nebo složil, nebo jestli se udělal tady, to asi pro mě není úplně jako důležitý. Nicméně každá ta značka má jinou kvalitu. Jo. Primka vyrábí hodinky, Prim Nové Město nad Metují vyrábí hodinky jiné kvality než Prim z Ostravy. To je asi tak jako celý. Jo, posuzovat, jako která je lepší nebo která je horší, to je jako kdyby jsme posuzovali dvě značky auta. Každý auto vás doveze z bodu A do bodu B, ale každý si bude snažit jako prosadit, že to jeho značka je lepší, protože jí má rád nebo protože prostě něco. Vy jste zmiňoval, že vlastníte patent na Karl Rotation. Jak je vůbec těžký dostat takhle patent a co to všechno obnáší, kromě toho, že musí člověk zaplatit nějaký peníze? V případě, že no, těžký. Je to spíš dlouhý, jo? Než aby to bylo těžký sepsat. To je těžký, protože to, jakým způsobem se to vysvětluje u těch patentů, jak to musí být popsané, jak to musí být vytvořené, to je něco, co pro mě bylo naprosto nepochopitelné. Ale chápu, že to má nějaký systém a že to má nějaký řád. Jo? A člověku neznalýmu to může přijít hloupý. A pochopitelně. Takže to martyrium bylo jako to sepsat. Vůbec, aby jsme popsali ten stroj tak jak chceme. Aby jsme popsali vůbec tu patentovanou část nebo to, co tam patentovaný být má. Takže tohle bylo těžký. A co se týče ceny nebo nějak cen, jako asi úplně drahý to není. V případě, že to není pro vás něco jako, jak bych to řekl. V okamžiku, kdy vezmeme, jinak řeknu svůj příběh, já jsem měl dvě možnosti. Buď to ten patent si udělat a nechat si ho schovaný v šuplíku a říkat prostě tohle je můj patent a nikdo o něm nebude nikdy vědět a bude to prostě jenom moje. A nebo jít a s tím patentem a ten patent ukázat celému světu.
Takže já jsem zvolil tu druhou variantu. Já jsem to ukázal Bazilii, ukázal jsem celému světu, jak ty hodinky fungují, jak ty hodinky jsou. V tom hodinářském světě je to tak, že vy v okamžiku, kdy s něčím přijdete, tak jste to ukázal, je vidět, že jste to dělal vy. A samozřejmě, když bude chtít kdokoliv vás okopírovat, tak vás okopíruje, ale v okamžiku, kdy vy jste to ukázal, tak už všichni, celý ten hodinářský svět ví, že vlastně to je váš patent, že vy jste s ním přišel. Jo. Takže otázka, bude to chtít někdo skopírovat, bude to chtít někdo udělat? Jo. Ať si to každý rozhodne sám. Jo. Je fakt, že první, kdo ve Švýcarsku mě stál, jak byli Číňani. No. Těm bylo úplně jedno, kolik si za to řeknu. No. My to chceme, za měsíc nám to dodejte, říkám peníze. Jedno. Já jsem řekl tu sumu, kterou jste viděl na tom, těch 5 milionů, 6 milionů. A znásobil jsem ji asi 5x. Nebyl to problém. Ale do měsíce dodat. Jo. Takže ta firma se nakonec ještě maskovala pod švýcarskou. A když jsem si ji potom prolustroval, tak jsem zjistil, vlastně, že matka je v Číně. Takže jsme vůbec, a bylo nereálné dodat ty hodinky v takové době. Jo. A už vůbec ne takovému zákazníkovi. No a jak by mohli vytvořit nějaký padělek nebo okopírovat tenhle mechanismus, pokud existují zatím jenom jedny ty jediné hodinky? Tak jedna možnost je to, že by ty hodinky někdo dostal prostě a okoukal to vlastně, jak to funguje. Druhá je, že ten patent je nějak veřejný a on by to z toho vyčet? Nebo byste jim dodal pak vlastně jejich jako nějaký další model? Kdybyste jim to prodal a oni by pak začali dávat. No v okamžiku, kdy někdo to bude chtít koupit a bude chtít ten patent mít, tak samozřejmě dostane veškerý dokumentaci. Dostane k tomu veškerý podklady, k tomu, jak ty hodinky fungují a tak dál. Jo. Ale v té podstatě ten systém, to patentování, tam nebyl patentovaný to, jak ty hodinky vypadají, ale ta filozofie těch hodinek. Jo, což je něco diametrálně odlišného. Takže v okamžiku, kdy někdo okopíruje ty hodinky a nepochopí tu myšlenku toho patentu samotného, tak je to zase trošku jako taky úplně jiný. No. Takže vy byste to prodal, co jsem tak pochopil, ale problém byl ta rychlost, co oni chtěli do toho měsíce, no. A pak, že to byla čínská společnost? No samozřejmě čínský společnosti to nechcete prodávat, jo. Jo, protože tam získáte... Asi bych to tam neprodal. A v tu chvíli už vy byste je nemohl vyrábět, protože byste jim prodal ten svůj patent. Pokud by dostali určitý typ licence, tak ne. Jo, tak to dostávají oni a už potom nemůžete to dělat. A z jakého důvodu byste to neprodal právě té čínské firmy? Je to nějaká v tom hodinářském světě, že prestiže do té Číny to nechcete prodat? Ne, ale tak vemte si, že něco vytvoříte. Má to něco, co nemá, co zatím se nepovedlo nikomu jinému. Dostal jste se s tím mezi partu nejlepších, jo? A pak to vezmete a celý to prodáte. Udělal byste to? No, ale vy jste říkal, že byste to prodal. Já jsem spekuloval s tím, jako že bych, kdybych si řekl ty peníze, tak kde je jejich hranice, jako jestli by to dokázali za ty peníze koupit, jo. V případě to bylo v době, kdy jsem si myslel, že to je švýcarská firma, jo. Až poté jsem zjistil, že to vlastně vůbec Švýcaři nejsou. A kdyby byla švýcarská, tak jste to asi prodal. Kdyby to byla švýcarská známá firma, bych to asi prodal. Přišla i nějaká jiná nabídka? Nikdo jiný. Nepřišla. A proč to chtěli tak rychle do toho měsíce? No, abyste si to nerozmysleli, podle mě. Ale nevím, nemůžu jim dělat. to je zajímavý. Je pravda, že oni by pak asi z toho dělali třeba 100 000 kusů? No, ale ta myšlenka toho celého, že celý svět vyrábí všechno v Číně a nevidím důvod, proč by tam měli dělat i tohleto. A to, že peníze mají a mají jich obrovské množství, to je známá věc, ale pro mě to končilo v okamžiku, když jsem věděl, že ta matka je čínská, takže tam už to potom nedávalo smysl. Ano, v případě, kdy přijde švýcarská firma, řekne, ale nám se ten patent líbí, my to chceme vyrábět, pojďme se nějak dohodnout, tak si samozřejmě rád domluvím. To vůbec není problém. Ale dneska, když si to vezmete, tak každá švýcarská společnost zaměstnává tým lidí, který jim vymýšlí nové věci. Který je tam od toho, aby jim vymýšlel nové věci a nové patenty a tohleto. A ti lidi jsou tam placený ne rok, ale můžou být placený klidně 10-15 let. A tato firma potom koupí něco od někoho jiného, když na to má celý tým. Jo, rozumíte mi? V podstatě je to jistá jako podle mě, tak jak to cítím já, tak jak jsem to cítil od těch firm nebo od těch, kdo tomu rozumí trošku dál než já, což jsou lidi v AHC,
Takže v podstatě každá ta firma si buduje ten svůj vývojový tým, který vyvíjí pro ně. Protože to je jejich prestiž. V okamžiku, kdyby oni to koupili, tak už to není jejich prestiž, už je to nakoupená prestiž. A to je rozdíl, jo, a na tohle se hraje. Ale je teda zajímavý, že se takhle snažili maskovat za nějakou švýcarskou firmu, takže s tímhle tím se asi setkávají častěji, že ty výrobci nebo ty lidi, kteří to vymysleli, mají problém to prodat čínský firmě. Jo, asi jo. A jak takovýhle oslovení probíhá? Je to osobně nebo? Jo, nebo? Osobně. Takže oni přijdou na nějakým workshopu, někde na nějaký konference, ne, kde jste? Ne, přímo na té výstavě, na tom Bazilii. Jo, na výstavě, jo, jo. Přímo v té Bazilii. Tak tam přijdu prostě ke stolku a dobrý den, tady jo, my jsme tyhle. Jo, a nám se to strašně líbí a my jsme to chtěli, ukažte nám to zleva, zprava, ze spodu, ze zadu. A já vám ještě zavolám technika a kolegu a to kolega na to taky koukal, že jo, a tohle to a dobrý a fajn. Jo, a přišel druhý den a my vám uděláme nabídku, my to chceme prostě a takhle. Jo, takže ono je to velice rychlý, takže tam je, v ta Bazilii trvá týden a v těch 7 dnech se musí všechno vymyslet, všechno se musí doladit, všechno se musí vymyslet a udělat jakoby nebo předchystat tak, aby to potom fungovalo. No. Bylo to pro vás těžký si to rozmyslet, když ta nabídka byla, dejme tomu, třeba 20 milionů, podle toho, když jste říkal desetinásobek nebo pětinásobek, teď nevím, kolik jste říkal, jestli to bylo těžký, když už jste věděl všechny tyhle ty informace, že to je teda čínská firma, ale vlastně ten balík peněz byl pořád... Vy jste takový... se zaciklil, že jste takhle do kolečka. Přestalo to být pro mě zajímavý v okamžiku, kdy jsem zjistil, odkud vítr fouká. Je zajímavý teda, ale že šli touhletou legální cestou, protože další téma u hodinek jsou padělky. Setkal jste se někdy s tím i u vašich hodinek, že někdo vyrobil padělek? U mých hodinek ne. A setkal jste se s tím, že vám někdo přines na servis nějaký hodinky a vy jste po prvním rozebrání hned poznal, že to jsou padělky? To se mi stalo. Dělal jsem servis hodinek jedné značky, kdy majitel za ně dal jako za originál a zjistil, že až jsem to teprve rozdělal, tak jsme zjistili, že to originál není. Takže to šlo cestou zpět a nakonec teda se dobral zpátky peněz. Takže údajně byl napálený i ten původní prodejce, jo. Takže může se to stát. Jo. Jsou to ale firmy, které produkují úplně jiné množství hodinek samozřejmě. A co se týče třeba dejme tomu padělku lidí z HCI, tak Konstantin Čajkin, ten měl je to asi rok a půl, dva roky taky problém s tím, že mu začali kopírovat jeho model hodinek. Docela ve velkým a docela jako ošklivě. Jo. Antoine Precius měl podobný problém, jo. Takže oni velice rychle dokážou některé ty společnosti v podstatě to převzít ten nápad a velice rychle ho víc na trh a zaplavit jim ten trh. No. Protože oni vědí, že ta doba, kdy můžou ten trh zaplavit, je strašně krátká, protože si toho velice rychle všimnou. Já jsem slyšel, že některé padělky hodinek jsou na takový úrovni, že prostě pak jako dokážu konkurovat i těm kvalitním značkám hodinek. Je to pravda nebo jsou to nějaký mýty? No tak vemte si to tak, že my jsme dřív brali Číňany jako pořádnou výrobu, jako někoho, kdo vyrábí něco nějak jako nekvalitně, ale přitom celá Evropa, celý svět jsme jim dali své know-how, jsme jim dali svoje výrobky, svoje věci, tak aby je vyráběli. Takže oni postupně se za těch, to je můj názor, teda jo, pozor. Takže podle mě oni se vlastně za těch 20-30 let naučili, jak to dělat. Jo, notabene, když to vyrábí na těch samých strojích. Jo. Ty samé mašiny, které dneska stojí ve Švýcarsku, tak stojí v té Číně a vyrábí ten samý předmět, tu samou věc. Byť z lepšího nebo z horšího materiálu, to už je jedno. Ale už pochopili, jak se to má vyrábět, pochopili, jak to dělat, tak to vyrábí. Každý se učí, že jo? I oni se učí, jsou učenliví a dneska už jsou na takový úrovni, že dokážou v podstatě konkurovat té výrobě v Evropě, akorát, že my nejsme schopni konkurovat jim cenou toho vyrobeného kusu, což je jejich devíza, ale tu informaci a to, odkud oni to umí, tak to jsme jim sami dali. Teď celá Evropa si to tam posílá, aby jim to vyráběli, že jo? Mě by jako to zajímalo z toho pohledu, jestli třeba když vám přijdou nějaký padělky, tak vy se na ně podíváte, zjistíte, že to je padělek a řeknete, jo, tak tyhle ty hodinky nestojí 2 miliony, ale je to tak věrná kopie, že by mohly stát klidně třeba 300 tisíc. A nebo to je prostě jako nereálný, ale má to prostě hodnotu. Je to jako kvalitní, ale reálně cena je prostě 1000 korun. Takový padělek jsem v ruce neměl, že bych tady tohle dokázal říct, jo. Ale obecně u těch levnějších nebo u těch strojů jakoby základních, které jsou padělané, tak tam se to pozná, takže tam jsou mikroskopické odchylky někde na některých věcech, ale hlavně se to pozná na materiálu.
že ten materiál v té padělané věci není tak kvalitní nebo není tak kvalitně opracovaný jako v tom originálu, což potom vede k problému, který já říkám, jako radši budu dělat troje originály, než opravovat troje originály, než jeden padělek, protože vás to časově jde na úplně stejný jako rámec. Jo. Takže není to jako nic, co chcete dělat. Mě jednou jeden hodinář říkal, že jako na první pohled pozná kvalitní nebo nekvalitní hodinka podle toho, jestli ten strojek je frézovaný, anebo jestli tam je vyražený, jenom jako vlastně nějak vylisovaný. A jsou ještě nějaký jiný, já nevím, jestli to je pravda teda, a za druhý, jestli jsou ještě nějaký jiný metody vyrábění těch součástek do toho strojku. No, tohle je docela jako těžký, protože v okamžiku, kdy firma nerazí čísla, ale firma razí čísla a padělatel je tam vyfrézuje. Tak v okamžiku, kdy padělatel zjistí, aha, oni už vědí, podle čeho to poznat, no tak začne razit taky. Takže jo, je to jako hacker a softwaroví analytici, kteří zabezpečují systém a hacker se snaží do něj dostat, tak je to v podstatě podle mě stejný. Jo. Takže když udělá nějaký krok padělatel, tak buď výrobce poskočí, nebo opačně. Jo. Takže ten padělatel se vždycky snaží dohnat z toho výrobce, aby se to nepoznalo, pochopitelně, protože to padělá. Takže může to platit, dneska už to třeba neplatí, nebo jiný výrobce to dělá jiným způsobem, jo, ale jako ty drobné rozdíly tam vždycky budou. Vždycky budou. A jestli se to dá poznat na první pohled, spoustu věcí jo, spoustu věcí úplně jako ne. Děláte ještě servis jiných hodinek než své vlastní značky, že za váma přijde zákazník a má třeba Seika a potřebuje opravu? S těma servisama už jsem skončil. Už na to není vůbec čas. Není na to čas, no. Není na to čas vůbec to dělat. Tam není v podstatě prostor. Jo. A já jsem si ani nevytvořil, že bych měl zásobu dílů nějaký dodavatele, tak abych mohl dejme tomu ty náhradní díly a dejme tomu na ty Seika odebírat a dělat to. Takže to je něco, co jsem dělal tenkrát v Mohelnici, ty servisy a tady tyhle ty věci, a to už jsem upustil, takže už ne, už se to nedělá. A lákají vás jako fanouška hodinek i hodinky od nějaký jiný značky? Že byste si koupil, že máte nějaký vysněný? Fanouška hodinek? je to zajímavý, ale jako... Jste vůbec fanoušek hodinek? No, to je otázka, která je potřeba. Já třeba hodinky nezbírám. Já hodinky rád dělám, rád o tom přemýšlím, rád to vytvářím, rád to mám. Ale že bych měl doma jako balík hodinek, kterým bych se kochal, nebo na kterých se chodil dívat, nebo něco takového, to asi ani ne. Že nepřispíváte na Chronomek, nebo nekoukáte na nový model, co vyšli? Ne. Jako, když vezmete Chronomek, já tam těm klukům nerozumím, jo? Protože já, když se tam občas podívám, tak oni vědí věci, kde se jaký model vyráběl, od kdy do kdy, co se tam dělalo, jak se tam dělalo. Já vůbec netuším. Jo? Já to úplně mimo tady v tomhleto. Ale pro mě je to něco, co nepotřebuji vědět, jo? Co prostě pro mě není jako důležitý. I když nějaký jako obecný povědomí samozřejmě mám, ale do těch detailů úplně nezacházím, jo? Když bych věděl, v kterém roce se začal vyrábět model ten a ten, jako dejme tomu. Já jsem přestal svýho času odebírat hodinářský časopisy a číst je. Já jsem zjistil, že s tím je veliký problém v okamžiku, kdy potom člověk má něco tvořit. Jo, tak... Když máte načtený všechny známky, všechny značky a víte, jaký model vyšel od těch hodinek a máte to, tak vám to utkví vám to v hlavě. Vlastně víte, jak ty hodinky vypadají. A potom, když si představíte, že máte zavřít oči a máte nakreslit ty svoje, jo, tak v tom okamžiku máte hlavu plnou těch věcí, které nepotřebujete. Máte tam právě ty hodinky všech těch značek a tohle to všechno. A vy se musíte trefit tou linkou mezi ty křivky, které v té hlavě už máte. A to je strašně těžký. Takže nečtu, nekoukám. Ano, nějaký povědomí si samozřejmě držím, to určitě, ale nejsem takový jako znalec, že bych věděl o každý novince, která kde vyjde a která kde byla a která kde je. Takže to není tak, že byste šel okolo výlohy a řekl jste, ježiš, to jsou super hodinky a ty bych se buď třeba mohl inspirovat, anebo ty bych si mohl jednou koupit. Takhle vás to vůbec neláká, o tom vůbec taky nepřemýšlíte.
Já bych si asi hodinky nekoupil. No to právě, to je taky otázka, no? Jestli byste si vůbec někdy koupil nějaký jiný, jo, než si vyrobil ty svoje. Jo, jo. Mám teďka ve skupině VHCI, mám tam favorita, jehož hodinky se mi moc líbí a jednou třeba se domluvíme, že spolu něco vyměnit. Že spolu něco vymyslíme. takže to asi jo, ale je to spíš kvůli té filozofii toho člověka, kvůli tomu, co dělá, proč to dělá, ale spíš jako bych chtěl toho člověka, než a to, co představuje v těch hodinkách, než jako přímo ty hodinky jako z krámu. No a co obecně, vy teda říkáte, že se tomu tolik nevěnujete, ale asi přece jenom nějaký jako to povědomí teda je, jestli značky typu Rolex, já nevím, Patek Philippe a takhle, jestli opravdu je lze považovat za kvalitní značky, kvalitní hodinky, anebo ve srovnání v tom, co děláte vy nebo ostatní odborníci v odboru, tak jestli prostě se to nedá srovnávat. A když teda jako pomineme tu osobní složku, kterou do toho vlastně dáváte pro toho konkrétního zákazníka. Já tohle to říkám velice rád, například na autech. Takže vy, když si budete chtít koupit jakoukoliv perfektní značku, řeknu Mercedes, Porsche, Lamborghini a tak dál, tak přesně víte, co chcete a přesně si to auto koupíte. Víte, že tam bude pětizónová klimatizace, že tam bude masážní sedačka, víte, že tam bude úplně všechno. Jdete a to věci koupíte. Tohle to jsou hodinky značek jako Rolex, Patek Philippe, Vacheron Constantin a tak dál. Je to něco, o čem takhle přemýšlím já, jo. A ty moje hodinky, to je jako když si budete koupit Morgana. Koupíte si auto ne protože má pětizónovou klimatizaci, ale protože bylo vyrobený ručně, protože bylo vyrobený jinak. Protože je tam ta filozofie těch lidí a té značky, která na tom pracuje nějakou dobu, a koupíte si to, protože to je jiný a protože to bylo postavené ručně. Tak to jsou hodinky, které dělám já. Takhle o tom přemýšlím já. Jo. Takže buď pětizónová klimatizace, Morgan nemá pětizónovou klimatizaci, ten nemá žádnou klimatizaci, jo. Ale vadí vám střechu. To, nemá ani střechu, potřebujete to, nepotřebujete to, jo. Víte, proč jste si tu věc koupil. Jo. Takže takhle uvažuji o těch hodinkách. A co se týče, dejme tomu, třeba těch firem, tak vy jste tady zmínil Rolex, to je, pro mě to byla značka, kterou jsem jako úplně neměl rád. Přišlo mi jako staromilská, že to dělají furt stejně, že vlastně nic jako novýho nedělají, že mají furt stejný design a tohleto. Ale do okamžiku, kdy jsem jedný měl na stolku a kdy jsem je vlastně měl rozdělený a díval jsem se do nich, tak oni v podstatě nemají důvod dělat něco jinak. Protože to, že ty hodinky vyrábějí takhle spousty let, tak oni se naučili právě vyprecizovat je úplně do těch špičkových detailů. A to, že jsou etalonem jako mezi hodinkama, a to, že jsou tak ceněný a že jsou tak dobrý, tak to je vlastně to gro toho celého, protože jsou takhle vlastně vymazlený, když to řeknu, po té technické stránce. A ten design je prostě stejný, protože i ta technika je podle mě stejná. Jo, dává to, všechno mi to jakoby dává smysl, ale seplo mi to celý až v okamžiku, kdy jsem opravdu ten stroj měl v ruce a když jsem viděl, jako, co to vlastně všechno obnáší. A co tam je? Tak když člověk nemá 100 000 nebo miliony, ať už na hodinky, které by byly přímo pro něho, nebo na značky typu Rolex, Patek Philippe, tak jaký z těch levnějších hodinek byste doporučil? Jaká ta značka to dělá kvalitně, ať už díky těm zkušenostem, když jste předtím dělal ten servis? No já si myslím, že pokud sáhnete do té švýcarské provenience a půjdete do... Teď to přirovnám zase k těm autům, protože spoustě lidí je to i jako blízký. Tak tam máme, dejme tomu, výrobce strojů ETA, která se používá ve spoustě hodinek, a to je v podstatě takový Volkswagen, jo, Škodovka, Seat, jsou to všechno jako auta, které jsou kvalitní a které vám dají to, co potřebujete a to, co vlastně chcete. A nemůžete tím moc jako šlápnout vedle. Takže cokoliv v tomhle tom, co se bavíme o tom motoru, o tom stroji jako takovým. Pokud se bavíme o designu, tak je to o tom jako víno. Chutná, nechutná, líbí, nelíbí. Jo, spíš asi tam není jako moc co řešit. Jo. Samozřejmě, když se budeme dívat hloubějc, tak zjistíme, která značka, dejme tomu, kdy vznikla, jakou měla historii a tak dál. A většinou u těch značek dojdeme do okamžiku, kdy jí schramstal nějaký koncern. Jo, kdy vlastně se stala součástí nějaký grupy hodinářských značek. Tak jako, dejme tomu, Škodovka spadla do Volkswagenu.
A shodou okolností, nebo shodou okolností, nebo tohle to vlastně byl jakýsi první popud, proč vznikla akademie vlastně AHCI, proč vznikla Akademie nezávislého hodinářství. Právě z tohle důvodu, protože ty firmy se začaly zlukovat a začaly vytvářet obrovský monstra, kdy produkovali spoustu hodinek na všechny strany. A ta nezávislá hodinařina se vlastně tímhletím způsobem jako semkla a začala vytvářet něco jinak. Já jsem se dočetl, že vy jste ze začátku začínal se strojkama české výroby. Mm-hmm. A jste vlastně chtěl úplně jenom ty hodinky navrhovat, designovat. A pak až jste si říkal, že když vlastně nedokážete sehnat to, co chcete, že si to budete muset sám vyrábět. Tak co byly konkrétní ty věci, které jste nedokázal sehnat, nebo jako jednotlivé součástky, nebo co vám jako nevyhovovalo na tom dostavadním dodavateli a nebylo schopný vám víc říct? A to je ta myšlenka, proč vlastně vznikla One Man Company, proč tam vznikl ten přídomek úplně na té první značce. Tak to bylo vlastně ono. V okamžiku, kdy se rozhlídnete, co všechno je na trhu, tak můžete si koupit pouzdro, můžete si koupit číselník, buď takový nebo onakej, to je jedno, korunku, můžete si koupit stroj, můžete si koupit vlastně veškeré tyhle ty díly, ručky, a ty hodinky si v podstatě podstavíte, jo, z těch dílů, které už dodaný jsou. Ale co vám vznikne? Vznikne vám něco, co při troše nějakého hledání už někdy někdo před váma udělal, nebo co někdo velice snadno udělá hned po vás, protože se mu to bude zdát dobrý. Jo. A to bylo vlastně to, proč zastartovalo to One Man Company, že vlastně jsem si začal vyrábět korunky, ručky, pouzdra, vlastně i ten číselník de facto. A vlastně jsem to dělal všechno sám, takže proto to One Man Company. Kdyby se teďka někdo chtěl stát hodinářem, jak byste mu doporučoval začít, kam jít třeba studovat? V České republice je jediná hodinářská škola v Jihlavě pod vedením profesora Ondráčka, jestli tak klidně pozdravím. A to je vlastně člověk, který je tady takový poslední mohikán, který drží tu hodinařinu nějakým způsobem nad hlavou, jo, což je od něj úžasný a buďme rádi za něj, že tady je, že to vlastně tady nějakým způsobem vede. O tu hodinařinu v podstatě je docela velký zájem. Jo. Není to úplně u těch mladých, jak bychom čekali, ale je to u lidí, kteří už dejme tomu jsou vystudovaní a chtěli by dělat něco trošku jiného, nebo chtěli by začít znovu, tak ty se na tu školu paradoxně hlásí mnohem víc než ti žáci. Co jsem měl informace, možná, že dnes už je to jinak a je tam taky přetlak. Každopádně, pokud chce někdo začít dělat hodinařinu, tak určitě by měl mít základní vlastně povědomí o tom, co dělá, takže tahle ta škola je asi úplně ideální. Jo. Když bychom to vzali, dejme tomu trošičku z toho ala švýcarského hlediska, tak ve Švýcarsku studujete nějaký stupně hodinářství, jeden je zaměřený jenom na opravy, druhý nějaký trošku vyšší, třetí už na ty vysoké komplikace a tak dál a tak dál. A u nás žádný tyhle ty stupně nejsou. Je pouze jeden stupeň, kde vy vyjdete z té školy a umíte ty hodinky rozebrat, vyčistit, namazat, vrátit zákazníkovi. Jo, to je všechno, co se od něj v podstatě žádá. A vlastně i s těmahle znalostmi jsem z té školy vyšel já. Takže to bylo všechno, co jsem uměl. Ale díky té praxi, v podstatě, kdy vy servisujete ty hodinky a pořád nějakým způsobem je máte v ruce, tak zjistíte, jak vlastně celý funguje. Jak vy víte samozřejmě, jak fungujou, ale v okamžiku, kdy v nich začnete uvažovat jinak, tak se vám to strašně hodí. Takže já jsem nešel tou cestou, že bych vystudoval a potom něco konstruoval, ale tím, že jsem vlastně v podstatě nevystudoval a tou školou toho života jsem postupně se dostával nahoru. No. A nenapadlo vás někdy v budoucnu předávat to vaše umění dál, že byste třeba taky učil? Kdyby byl zájem, tak někoho vlastně vychoval nějakého pokračovatele? Určitě, když by na to byl čas, tak by to bylo fajn. Jo, protože když vezmeme hodinky, když začínal Konstantin Čajkin před x lety,
Já ho beru jako příklad, jenom abyste si to na to nějakým způsobem, nebo abych měl o čem mluvit, nějak to vysvětlit. Jo. Tak jeho hodinky, když začínal, tak vypadaly tak nějak jinak. Byly ruský. Člověk se na to podíval a na první pohled poznal, že to prostě dělal Konstantin. Byl tam jeho rukopis. Ale do určitého okamžiku, kdy on vlastně přešel pod tu ala švýcarskou výrobu, takže dneska už vlastně jeho hodinky vypadají na první pohled švýcarsky. Má to stejný zdobení, stejný tvary, jo? Je to strašně podobné běžným švýcarským hodinkám. A mně přijde trošku škoda, že on se v tom malinko jako ztratil, že ano, určitě zákazníci žádají ten švýcarský vzhled, ale na druhou stranu je to strašná škoda, protože on tím vlastně ztratil ten svůj punc. Což třeba kluci v Japonsku, tak ti nepřešli úplně na ten švýcarský styl, ale pořád si tam drží něco takového jako východně zajímavého. Takže ty stroje vypadají trošičku jinak a myslím si, že to je strašně dobře. No a já vlastně bych rád dělal ty hodinky tak nějak zase jinak, aby to nevypadalo jako švýcarský. Jo. Aby to bylo takový, jakože zase český trošičku. No, tak já doufám, že se mi to trošku podaří, no, že to aspoň trošku jde. No. To je takový, jako ten člověk uvažuje. Jo, jak si to představuje, jak by to asi mělo být, nebo jak chce, aby to bylo. No, samozřejmě ta realita potom je trošičku jiná, ale to je jenom, co se týče toho rozdílu. Mezi lajky se tak říká, že chlap by si měl pořídit hodinky v ceně jednoho svého platu. Je to pravda, nebo setkal jste se s tím někdy, nebo to slyšíte poprvé? Samozřejmě, ono se toho říká mezi chlapama spoustu. Jo. My jsme tady mohli být dlouho, co všechno se mezi chlapama říká. Ale asi jo, ale možná víc, možná bych řekl třeba 2 až 3 platy. Mm-hmm. Jo, že, protože dneska, když vezmete plat, dobře, tak jako vezmeme plat pražský nebo vezmeme někde nějaký jiný, on se to taky docela dost slyší, takže klidně 3, nebo klidně 8, nebo 10, jako na 10 platů, je 10 platů je základ, no tak. Ne, nevím, to je fakt jako to na každým, ale asi jo, chlap prostě jediný pánský šperk jsou hodinky. Jo, v podstatě a snubní prsten. Takže proč ne? A když jsme už u těch cen, tak v jakých částkách se vlastně pohybují ty zakázky, které děláte? Protože už jsme tady slyšeli jako jednotky milionů, že to je, když třeba děláte na strojku 2 roky. Ale co by pro vás bylo zajímavé, kdyby někdo přišel s tím, že má budget 100 000, tak jestli jako prostě řeknete, hele, za to vůbec nemůže nic udělat, anebo i s tím se dá pracovat? S tím, že tomu budete věnovat prostě měsíc třeba. To je strašně těžký. Ono v okamžiku, kdy děláme zakázku, dejme tomu dva spolu, tak by se měly stát 3 věci v případě. To je jakýsi můj systém, který chci a který bych strašně rád jako dodržoval. Tak by se měly stát 3 věci. Zaprvé v těch hodinkách by mělo být něco od vás, to je jakási ta jedna věc, ale tu úplně nepočítám, ale my když na těch hodinkách budeme pracovat, tak já budu chtít, aby vy jste si ode mě odnesli něco, co jsem ještě nedělal. Mm-hmm. Něco novýho. Jo? Takže chci, aby ta zakázka mě donutila udělat něco novýho, něco lepšího, něco, co jsem ještě nedělal. Jo? Tím se stane několik věcí. Tím se stane to, že vy odejdete a budete mít něco, co se den dělal jako první, jako poprvé. To je pecka pro vás, obrovská. Jo. Druhá věc, která se stane, je to, že já jsem se něco nového naučil, že něco nového vím, že něco nového znám a že něco nového jsem schopný dalším zákazníkům nabídnout. A třetí věc, že všechny ti zákazníci, kteří už ty hodinky mají, tak všem ta hodnota těch hodinek alespoň trošičku poskočila. Protože ten Serin už není na té pozici, ale je zase o malinký, o chloubíček vejš. A myslím si, že při každé zakázce by tohleto chci dělat. Tohleto chci, aby při každé zakázce dopadlo, aby nás to posunulo všechny, protože vy něco získáte, já něco získám a i ti, kteří mi věřili úplně na začátku s těma prvníma hodinkama a ty peníze mi za ně dali, tak získají taky něco. A
Tohle to je, myslím, něco, díky čemu jsem se dostal, kam jsem se dostal, protože chci, aby tohle to fungovalo. Takže v okamžiku, kdy přijdete a budete mít budget 100 000, tak jako já, tam to nemáme ani na zlatý pouzdro. Jo? Takže když to vlastně vezmeme, jsou to jednoduché počty. Když si to rozpočítáte, tak vemte si 100 000, odečtěte od toho daně, blablabla, co vám z toho zbyde. Z toho musíte zaplatit daň, musíte zaplatit co? Co vám zbyde? Na měsíc práce jste říkal? Jo? takže takhle. To jsou fakt jednoduché počty. A to tam nepočítáme jako v případě velkých věcí ještě obchodníky a další věci, které se na to nabalují. A to třeba nechci. Jo? Ta jediná věc, kterou máme dneska z Anglii domluvenou, tak to je vlastně v podstatě jediný obchodník, který je v zahraničí a který nějakým způsobem takhle funguje. A další věc teda, musím teda teďka jako říct ještě jednu věc. Další vlastně kanál, který by měl být, tak bude tady v Čechách. Vlastně bude tady fungovat a to bude galerie. Takže vlastně ty hodinky LS budou dostupné v galerii a u mě. Jo, takže to budou jediné dvě místa a v současné době ještě ta Anglie, ale tam to visí tak jenom, jakože opravdu, kdyby přišla zakázka, tak je vlastně jenom na toho kalu postavená, jo, tam jako nic dalšího. To bude jenom v Praze, předpokládám, ta galerie, jo. A jenom vaše hodinky tam budou. Ne, je to galerie umění. Jo, tak. Je to galerie umění, takže já jsem se domluvil s galerií Knup a vlastně tam jsou všechny hodinky, ne všechny hodinky, ale tam bude teďka ta nová edice vlastně prezentovaná, tam budou ty hodinky prodávaný a nabízený. Co říkáte na smartwatch? A teď nemyslím ty klasický úplně, co má většina lidí Apple Watch, ale takovou tu kombinaci klasický značky a toho moderního stylu, třeba Tag Heuer Connected, myslím, že se jmenou přímo. Jak se na tohle díváte, když se propojí ty dva světy? Že to je super. Jo. Protože všichni jsme šílení z toho, aby jsme měli po ruce pořád něco, pořád taháme nějaký telefony, nějaký placky, furt nám to někde zvoní, furt nám to někde něco dělá, tak proč by to nemohlo být na zápěstí, nemohlo nám to říkat, kolik, jaký máme tep, jakou máme teplotu a Bůh ví co všechno. Proč ne, je to využití technologie, akorát, že se vzala a použila se místo hodinek. A myslím, že tyhle ty hodinky mají svůj potenciál, mají svoji budoucnost, budou lidi, kteří je budou kupovat, budou lidi, kteří je budou chtít, kteří je budou mít. Ale to není nic proti tomu, co třeba, dejme tomu, dělám já, nebo co dělá ta klasická hodinařina. Jo? Vlastně vždycky budou, rozdělí se to okrát na dva tábory, je to jako s klasickým motorem a s elektromobilem. Bude spoustu elektromobilů, kteří prostě to budou chtít, kteří to budou vyžadovat a kteří už nepůjdou do klasiky. Stejně tak bude spoustu lidí, kteří budou chtít smartwatche a nebudou chtít klasiku. A stejně tak zůstane spoustu lidí jako u té klasiky. A předpokládám, že vás z hlediska té výroby to za první neláká a za druhý by to bylo asi, já nevím, bylo by to možné vyrobit takhle smartwatche sám? Ne, to asi ne. Jako na to nemám vůbec jako kapacitu ani nějak jako vzdělání ani nic takového, protože tam to potřebuje úplně něco jiného než to, co mám. Vyráběly se podle vás někdy na území České republiky kvalitní hodinky, které se daly srovnat třeba s tou švýcarskou kvalitou? Tak na území České republiky nebo Československa se vlastně vyráběla jediná značka, že jo. Dostáváme si zpátky oklikou k tomu Eltonu, vlastně k tomu Primu, to je jediná značka, která tady byla. A byť teda na začátku vychází z nějaký v tom základu vlastně nevychází úplně jako z českého vývoje, je částečně převzatá, tak byla dělána na začátku velice dobře a velice kvalitně. V těch 70. 80. letech už to potom nebylo podle mě úplně tak jako dobrý. A dneska se k tomu snaží zase vrátit pochopitelně k tomu, aby ty hodinky byly kvalitní, aby fungovaly. Jo. Hodinky Prim, Rakety, Ruský, Polioty, Slávy a takhle, tak to asi vychází všechno z nějakého jako stejného konceptu, ne? Mají podobné strojky nebo stejný dokonce úplně? Z konceptu. Je to jako auto, má to 4 kola, má to volant, má to motor. Jo? To jsou základní věci, které prostě musí být v těch hodinkách. A jak je to poskládané, jak je to postavené, jestli je to složitější nebo jednodušší,
To už je věcí té firmy, která si to nakonfiguruje a postaví a těch lidí konkrétně v těch firmách. Jo. Tak já myslím, že si třeba nemají jako úplně jako identické strojky, to ne, to si vyráběla každá firma stejný. Ne. Systémově samozřejmě, jo, všichni mají spalovací motor, prostě jednoduchý, jo, a tím je to daný, ale ty systémy jsou samozřejmě někdy složitější, někdy jednodušší, někdy to má víc komplikací na sobě, jednoduchý datumy, dvou datumy, měsíční fáze, takovéhle věci, to třeba jako u nás úplně moc nebylo, ale v tom Rusku, dejme tomu, to dokázali dělat i dřív, jo, když se bavíme jako o té historii víceméně. Teďka hodně probíráme ty vaše úspěchy a teď ta značka už je určitě známější a lidi vidějí, co jste dokázal. Ale byly nějaký krize? Protože já jsem třeba našel na internetu určitý poděkování od vás, jedné společnosti a přímo panu Orálkovi za pomoc. Jo, že jste prošel, a tam zmiňujete několik krizí, že bylo na začátku, tak jestli můžete říct, o co se jednalo? Protože věřím, že rozjet takhle výrobu vlastních hodinek není nic jednoduchého. Ano, děkuji. Jo, Pepa Orálek, ano. Krize. Tam zmiňujete, že jste byl několikrát dole ve vašem podnikání, tak o co se jednalo? Máte to jako v životě. Jo? Jednou je vám líp, jednou je vám hůř. Ten život se pohybuje pořád na sinusoidách. Určitě to znáte. A to podnikání není jiný. Jo. A v okamžiku, kdy se snažíte udělat něco tvrdošíně, si jít za svým a vytvořit něco, ale chcete jít touhle cestou a nechcete to obcházet a nechcete nějakým žádným způsobem sejít z té svojí cesty, tak se vám dřív nebo později stane, že na té cestě v podstatě zůstanete sám a najednou nevíte, jako jestli pokračovat nebo jestli s ní sejít. Jo. Těch krizí bylo několik, kdy jsem opravdu chtěl se na to vykašlat a odejít od toho a jít začít dělat něco jiného. Jo. Pokud je člověk sám, tak je to tak jako to vždycky nějak přežije, ale pokud máte rodinu, máte závazky, jo, a tak už to není tak jednoduchý. Takže všema těmahle krizema jsem de facto prošel i díky rodině, díky manželce a díky tomu, že vlastně vždycky jsme zůstali v tom, že ano, víme, co chceme, jdeme touhle cestou, ušli už jsme nějaký kus, teď je to prostě špatný, jo, teď nevíme z které do které, počkejme, vydržme, ono se to vždycky nějak spraví. Jo, takže takhle postupně takovýma přískokama, kdy člověk dělal fatální chyby, malý chyby, drobný chyby, tak ten život prostě jde dál a vždycky vám ukáže něco, co třeba úplně nechcete. A pak je na vás, jak se k tomu postavíte, jestli opravdu jako cuknete a řeknete jako už na to nemám. A nebo jestli do toho jdete dál a prostě přežijete to a přejdete a pokračujete dál. Takže ano, těch krizí bylo několik. Byly některé menší, některé větší, ale v podstatě byly likvidační. Jo. Byly krize, kdy člověk jako fakt jako měl zlikvidováno de facto. Jo. A záleželo to na tom, aby no, zlikvidováno jako v úzovkách. Jo. Nebylo samozřejmě tohleto, ale nebyly to pěkný časy. Nebyly to pěkný časy. No a jeden z těch časů vlastně z těch dob bylo, když jsem sáhnul tady k panu Orálkovi, k této jeho společnosti, kdy to bylo poměrně zajímavý. Vy o něčem nějak smýšlíte. Jako to byla pro mě taky docela dobrá škola, jak mi to docela dalo, kdy vlastně vy nějak smýšlíte, máte nastavený nějaký hodnoty v životě, víte, že prostě něco nějak je a potom se snažíte jít tvrdošině za tím svým. A tenhle ten člověk, je to v podstatě osobní kouč, tak tenhle ten člověk vás vezme, chytí vás za nohy, vytřepe z vás úplně veškeré informace, všechno, všechny ty šuplíčky, co máte v hlavě, tak prostě vám vybourá. Úplně vám je vysaje, vyčistí a znova společně do těch šuplíků naskládáte to, co tam má být. Úplně jinak, úplně jiným způsobem. Takže vy začnete jinak uvažovat, všechno vám začne dávat jinak smysl, všechno je úplně, úplně jinačí. A na základě tohohle vlastně vy rozjíždíte a jedete dál v tom svém životě. Takže mě to jako dost pomohlo. Jo? A v podstatě ten systém, který jsme tam nastavili, tak vlastně pokračuje a já se ním řídím dál. Jo? Já se ním řídím dál a vím, že prostě to nebylo špatný. Dneska s odstupem času se tomu trošku usmívám, ale vím, že to tak prostě být muselo.
Ono to nejde jinak, protože k těm informacím se nedostanete jinak, než že je získáte, než že si tu zkušenost vytvoříte. A když tu zkušenost nemáte, tak nemůžete pokračovat. Takže vždycky musíte získat tu zkušenost, abyste viděl, abyste mohli jít dál. Takže fajn, jako byla to etapa života, byl to nějaký úsek a jde se dál. No. Hlavně to nevzdávat, protože podle mě v tom podnikání a vůbec ve všem vlastně zůstanou jen ti, kteří to nevzdají. Jo. Jenom ti, kteří to nevzdají a pořádou, tak ti zůstanou nakonec. Jo. V podnikání nejsou ti, kteří to vzdávají. To nejsou úspěšní podnikatele. Jo. Jenom ti, kteří to nikdy nevzdali. Kteří prostě jdou furt za svým. A když jste měl za sebou několik takovýchhle krizových situací už s rodinou, tak co na to pak říkala žena, když jste odmítnul prodat Číňanům strojek? Je, už jsme z toho zase. Chlapi, vás to nepustí. To s tím nějak jako nesouviselo, jo. Prostě to je, jak kdyby mi to řekla ona, jo. Prostě ne, tam to neprodáš, tam to neprodej. Jako to je něco, v čem si rozumíme a v čem jsme jako zajedno, jo. Takže to nebylo, že přišel jste domů a tak dneska jsem odmítaj 30 milionů. Ne, to zaprodáte duši, jo. Chcete zaprodat duši, to nechcete. Jo, víte, proč to děláte a vždycky se musíte rozhodnout. Jo. Vždycky vám bude někdo něco nakukávat, bude se vám snažit nějak ovlivnit, ale je to jenom na vás, jestli prostě do toho pekla vstoupíte nebo nevstoupíte. Jaká je teďka situace s poptávkou po vašich hodinkách, třeba i s ohledem na současnou koronakrizi? No, tahle ta krize, ve které se teďka tady lopotíme, tak samozřejmě působí na všechny. Jo. Já netvrdím, že moje klienty nějak jako výrazně nebo ne, jako ne, jak to říct, no, že jim nějak uškodila, jo, samozřejmě, že asi ne, ale je cítit, že ti zákazníci jsou takový opatrnější, jo, že v okamžiku, jako jestli dát prostě milion a půl za hodinky, je v současné době to správný, tak se váhají. Svým způsobem mi to vůbec nevadí, protože já v současném okamžiku práci mám a vím, na čem pracuju a vím, že tady nějaký horizont půl roku mám před sebou vykrytej, takže mi to v podstatě nevadí. Jo. A krize byly, jsou a budou. Vždycky budou nějaké krize, ať je to tahleta, přijde zase nějaká jiná. Jo. Ale zase budou doby, kdy bude dobře, ale to si nebudeme uvědomovat. To si řekneme, jako to je prostě všechno jako, tak nějak jako samozřejmý. Potom přijde krize a zase si řekneme, že jsme v krizi. A zase se to nějak spraví a pak si řekneme, jako ono to vlastně bylo super před tou krizí a my jsme si mysleli, že to není super. Jo. Takže ten člověk bude furt nespokojený a furt bude něco hledat. A jako vidíte, že i v téhletý podivné době je spoustu firm, kterým se neskutečně daří a který by zase díky tomu, že je ta situace taková, jaká je, tak nikdy třeba nerozkvetli, nikdy by si nesáhli na to co vlastně drží dnes. Takže to je asi život. Já jsem si i říkal, jestli se nemůže zvýšit ta poptávka, protože teď jsem viděl v poslední době několik článků investičních, kde byly přesně rady i třeba, že jedna z možností, jak investovat peníze, protože hodnota peněz se teďka snižuje, inflace a tak dále, tak je do hodinek. A jediné, co tam radili, tak je dobrý investovat do hodinek, které jsou buď z nějakých limitovaných edic nebo unikátních. A které jsou víc unikátní hodinky, než když jsou vyrobený přímo do toho zákazníka. Pro toho zákazníka. Jak jsem si říkal, jestli se ta poptávka třeba spíš nezvýší. Je dobrá. Poptávka je akorát. To je tak akorát, že stíháte. Tak. A vy jste v jednom rozhovoru říkal, že tenkrát, když jste vyrobil a prodal ty hodinky Imperátor, že jste očekával, že vlastně jsou to jako nejdražší prodané hodinky v Česku, že najednou se ty poptávky pohrnou. A nebylo tomu tak. Naopak byl útlum, že jako dlouho žádná nepřišla. Tak čím si myslíte, že to bylo? To jsou takové věci, které si člověk myslí, že se stanou, a oni se nakonec nestanou. Takže ono, dneska už si nic takového neříkám, dneska už to nechávám být. Prostě ono nějak bylo, nějak bude, vždycky to bude nějak fungovat. A čím to bylo, nevím, nedokážu si to vysvětlit. Nevím, proč to takhle bylo. Prostě potom po těch hodinkách byla dlouhá díra, dlouhý prostě nic. Jedna možná z těch krizí, o kterých jsme tady mluvili. A potom se to zase nastartovalo, on zase běžel. Že to k tomu asi patří. Jo. To bych neviděl jako
jako něco úplně... Zase, když se na to člověk podívá s odstupem, tak si říká vlastně dítě, to dobře, že to tam bylo. Já jsem si uvědomil vlastně, že by něco mělo být jinak, než jak jsem udělal. Takže všechno zdít něčemu dobrý. Tak jo, my vám moc krát děkujeme za váš čas, že jste k nám dorazil. Ještě chvilku dáme bonus, otázky od diváků, který na vás přišli v našem bonusu na Patreon. Každopádně moc krát vám děkujeme a vám děkujeme za podporu. A pokud vás bude zajímat ještě bonus, tak pojďte na náš Patreon, kde ho uvidíte. Díky. Když jsme se bavili o těch drahých kovech a kamenech, diamanty, drahokamy, kde je kupujete? To máte jako se vším, máte specializovaný obchodníky, který vám prodají vlastně cokoliv. Přichází za vás v úvahu vůbec práce třeba i s hodinkama na baterky? Co se tak jako v hodinkách nejčastěji pokazí, to, že se pak stane, že se předcházejí nebo naopak jako zpožďujou? Fishtron se ptá, dokázal byste sestrojit mechanický displej? Viděl jsem mnoho druhů a velikostí na internetu a je to skutku zajímavá věcička. Jako ano, když budete chtít hodinky s velotryskem, tak jako jasně, ale spíš jako nadsázka.